Ahoj, tady Adam z Ikeda Vinohrady. Na dnešní výzvu budete potřebovat jenom dva tenisáky, to je úplně všechno. Ideálně trochu měkčí podlahu, než mám tady já, ale i ty parkety jsou docela dobrý. Budeme s těma tenisákama balancovat a celou dobu je vlastně budeme mít na ruce, takhle mezi dvěma prstama. Zkuste si je nedávat takhle, abyste je nedrželi, zkuste si je dát opravdu na ty prsty, aby ten míček mezi něma seděl. Pokud máte moc velký míček a on vám z toho padá, i když takhle jenom držíte ruku, můžete zkusit tohleto. Zase to není mezi těma prstama sevřený, ale je to na nich. Jo? Takže vyzkoušíme to nejdřív s jedním tenisákem a pak se dvěma. Takže nejdřív jdu do sejza. Přes dřeb natáhnu nohu a lehnu si. Zase dřeb jednou nohou, celý dřeb. Tak. A poslední. Do tureckého sedu s takovou otočkou. To samý dej se dvěma míčkama, takže zase zkusím ty tři varianty. Tak jo, to je všecko. Takže máte možnost dělat to na prstech, anebo na ukazováčku a palci. A určitě vyzkoušejte ty tři varianty, schválně, jestli teda zvládnete všechny tři varianty, jak se posadit. To je ode mě všecko a zase někdy brzo neviděno. Ahoj.